Jau, papež ladí chlapečky z Maxim Turbulence. Nalákal je při zpovědi v noci na Florence. Přikázání mezi řádky utužuje režim a za zpěvu ministrantů je šťastný, kdo přežil. Já jak kardinál Richelieu, Benedikt je stejná svině. Nářek bolest není vidět svině. Svině, svině. Pod křížem protejká zloba, víno a svěcená voda. Farář nechal Bibli doma, přesto káže víru.